Jo, já jsem gotový, ty to došlo videa z World of Tanks, jako s tankem Eru 251, T-9 německým lehkým strojem. Je to na mapě letiště v desítkovém matchmakingu, což jako je mapa, která je pro lehké tanky, není až tak špatná, ale začátku minimálně je docela dost uzavřená a nebývá to úplně snadné se tam, pokud vám to zrovna nepřeje ta bitva, což no záleží jaký na vás, ale spíše naštěstí, tak začátku tam bývá docela tvrdé. Naštěstí tady v té bitvě se to nějak podaří a uvidíme, jak to bude. Na začátku lightweight na... Nevím ani, co tam vyváděl, vůbec netuším, co tam vůbec vyváděl. Bohužel ta nebyla moc dobrá, ale... Mohl jsem tam určitě dát i jednu, ale navíc, ale... Nevadí, ale fakt netuším, co tam vůbec vyváděl a... Snadno jsem ho potrestal, co k tomu říci. Teď jsem se schovával, až budu v nespotej, a taky jsem mimochodem, myslím, ještě něco jiného koukal, nebo nevím. Ale nevím, jestli vypadala naštěrta nebo jejich, asi naše, tak jsem se raději kryl, no teď se nejsem jistý, teď v tom ripe, jak na to koukám. Hledáme se rybák, tady začíná být nějaký moc drzej, bohužel se mi ho nepovedlo trefit, on tam moc nevykukoval, takže to nebylo jakž tak snadný, ale mohla ta rána i vyjít, ale bohužel, no nevadí. Tak budu hledat rány i jinde, ono je to, tady ta... Takhle začátku více čím jenom o hledání rán, jako dá se jet i jinam na téhle mapě, ale jako z téhle tý strany, když ne, třeba ten balkon, jak je na tom ta horina, tak to mi přijde teďka, že není až tak dobrý, jak býval, nebo že prostě to není až tak dobrá pozice, jak si mnozí myslí. Zvlášť, když už tam prostě někdo bude, třeba ten horin, tak je to k ničemu. Nebo je to, má to dost omezenou, prostě tu omezený využití a nějaký jiný pozice, se koukejte třeba sem, jo, tady myslím, že už je víc než dost přeplněno, mimochodem je tam i E1, která asi nemůže být na horší pozici tady, protože to dílo je tak příšerně na snipování, že to ani nejde jinak, jo, to je naprosto katastrofální dílo na dálku a on si zaleze úplně do jiný většího rohu mapy, ale to je jeho věc, jo. Tady se dá docela pálit na ty nepřátelé, pokud vjedou do boku. Bohužel jsem nestihl víc než jednu ránu, ale aspoň něco. Pomaličku nabírám to poškození asistenci, protože jak vidíte, tak jsem mi podařil ho i tracknout, což mi dalo 300 asistence, což nevím, jak moc bude mít velký vliv, protože už jsem půlku asistoval spotnutím, půlku tracknutím. No jako na zkušenosti je kryty, to samozřejmě vliv má, jo, ale třeba proto, když budu dělat znaky, tak úplně nevím, no. Tak jsem se rozhodl, že tady najedu, protože jsem jako doufal, že pokud tady někdo bude, nějaký to téčko, tak bych ho spotnul, nebo oni mě, nebo něco. A jak jsem si řekl, že budu drzej a najedu tam na toho lightweighta, že ho tam pěkně překvapím. Viděli jste, že jsem si i schválně počkal, protože jsem nechtěl vyjíždět dopředu. Protože když vyjíždět dopředu, protože se můžu překvapit, že by pravděpodobně se stalo něco takového, až by tam zastřílili ty téčka, co tam kempili, tak už jsem fakt nemyslel, že budu ještě spotlej a vedeně jsem byl. Nebo to prostě poslal na slepo, tak jo, tak mi to nedalo poškození kromě pásu. Takže docela jako OK výsledek, zvlášť jsou ty pářské sady, které se tady použijí vícekrát. Jak víte, že bitva je furt velice vyrovnaná, ale to mi poměrně vyhovuje, protože sice je vyrovnaná, jako by jsme furt na začátku, ale už je o dost méně těch tanků, je to otevřenější a to, co jsem předváděl tam předtím, jak jsem vyjížděl na tu lightweighta, tak bylo vidět, že tam není úplně tak silný, že tam mezera jejich obraně, v jejich liních a že se tam půjde dát projet. Bude to riskantní, ale vzhledem k tomu, že je tam ten bečet, hlavně kvůli němu, je to dost riskantní, ale říkal jsem si, že bych to mohl zkusit. Jak mi má o jednu desítku méně, takže to není až tak vyrovnané, ale furt to docela jde a víte, tady je ten bečet. A kvůli němu jsem byl příšerně opatrný, protože jsem si říkal, že tady prostě by mě mohl naklipovat jak nic během chviličky a tak víte, snažím být opravdu super duper opatrný a tak nějak se vyhybat a vidíte, že i za pohybu jsem se docela dost trefoval na rozdíl od něj, který za pohybu nebyl a netrefoval se, tady víte, jak kvalitní to dělo Eručko má. Prostě ta přesnost a schopnost dát rychlý rány a to je tam na velice dobré úrovni, akorát tomu chybí prostě ta, no jakoby průbojnost, ne v porovnání s ostatními lehkými tanky, ale v porovnání s normální tanky je průbojnost nižší a hlavně nabíjení není nic moc, ale v porovnání s ostatními lehkými tanky jsou oboje dvě hodnoty dobrý, jo. Protože 220, myslím, že máte průbojnost nebo kolik je tady, ale je to podkalibrální náboj, 215, no, a je to podkalibrální náboj, že to není tak dobrý jako APčko, co týče průbojnosti, protože to nemá takový, prostě není to tak efektní proti skopinnímu pancíři, ale jako není to, na lehký tank to není tak hrozný, ale jako lehký tanky by mohly trošku větší průnos, ale co naděláme, ale ta rychlost palby by určitě měla být větší, bohužel není, ale jak jsem říkal už v minulých videích, Eručko je spíše scout než lehký tank, nějaký napadač do boku.
A tak se s ním dá žít. A když vidíte, že to dělo docela spolehlivý, já bych to trošku přenal k E50 a k STBákovi. To třeba T42 a nebo spíš k M45. Jo, sice ten M45 nebo STBák, že prostě mají má vodu si větší rychlost palby než to E50M, že to E50M jak prostě má super chování děla, super přesnost a průběhnost, které dokáže to svoje menší DPM skvěle využívat. Což jako samozřejmě furt bude to asi horší než třeba to DPM toho Petna a to Eručko je horší to DPM než u T49, ale prostě to dělo je více čemu dost spolehlivý na lehký tank. Na lehký tank je to super spolehlivý dělo, jo. Když si zahrajete s nějakým lightweightem nebo VZ-132A, tak to si vám bude ještě, no minimálně s tím VZ-kem se vám bude ještě hodně stýskat po dělu Eručka, protože to je úplně nějaká katastrofa. Na dálku naprosto nepoužitelný téměř, zvlášť u toho VZ-ka. Třeba u té 40 to není tak hrozný, ale taky je to znát, že to není ono. Jinak vidíte, že ta bitva zase furt je 10-10 a tentokrát máme my o 10 navíc, ale mají samý terečka, takže to vypadá docela dobře, protože teď jsem tady já, který můžu přijet a všechny je spotnout a ty mě rozstřílí. To je aspoň teda můj plán, uvidíme, jestli se to podaří zrealizovat. A je fakt, že máme jednu artinu, takže jakoby proháme o tank, protože víte, že ona toho jako až tolik moc neudělá. A já se teď snažím být strašně opatrný, protože si nejsem moc jistý její jakoby kvalitou tady těch keřů přede mnou. A jako mohl bych tam najet a spotovat je i ty ostatní, ale jsem si říkal, že ten tortus se první blíží, za druhý tady to není takový trošku riskantní. Teď jsem schodil k strom a tortus to hned využil a poměrně i dost šťastně, protože to bylo za pohybu, se trefil, protože on tortus za pohybu je neskutečně nepřesný na to, jak je pomalej. Ale to jako až takový vliv nemá pro mě tady, jako ztratil jsem nějaký život, tak co nadělám, že jo. Bylo to od něj jako chytrý, že ten pál, ale taky dost šťastný, ale Eručko má docela dost života, no, takže to není až takový problém. 14 života je co, pro mě solidní. A tady je Teresa 5, samozřejmě se za celou hru prakticky nepohla. A bohužel, to je taková velká nevýhoda těch takových tanků, oni nejsou schopni téměř nikdy prostě Draco nepřijde na ránu, tady jste viděli, já vůbec nevím, co vyvádí, to je tady slapitka, on vystřelila do kamene. Já nevím, tady ten hráč se tady vyvádí, víte, že já jsem musel třeba několikrát na to, abych ho tracknul, on samozřejmě má ještě opářskou sadu, proč ne, protože když soudbu stál vzadu, tak ještě aby ji neměl, že jo. A jak vidíte, bohužel fakt jako nemám tu alfu na to, abych ho tracknul na ránu, bohužel tam moje rychlost palby jaký není taková, takže mám trošku problémy s ním, vzhledem k tomu, že on byl taky změnil zlepšenou mobilitu. A jak jsem si říkal, že prostě tady budu a prostě ho tracknu a pak ho zabiju, protože už nebojí to párskou sadu. A víte, že to není úplně tak snadný úděl, až teď jsem ho konečně zničil ten pás, teď už je konečně bezbraný, ještě jak jsem ho tracknul, tak jsem mu rozhodil mířeně a netrefil, což bylo samozřejmě fajn. A když ho tracknu znovu, kdyby nějaký super duper opravy. Ale teď už ho tady můžu jenom pálit, trackovat, dát mu poškození a pomalu ho zabít. Bohužel opravdu jenom pomalu, protože tady je prostě vidět, že to není to napájač do boku, to je Eručko, jo, že ani ty jiný lehký tanky, kromě ty 49. Já jsem tady prostě dokonal na té 95, dokonale, jo, prostě ji tady pálím, ona nemůže nic dělat a jak dlouho mi to trvá, než ji zabiju, jak dlouho mi to trvá, prostě příliš dlouho, jo. Tady kdyby neměla věž, tak mě rozstřílí jak nic tady, jo. Protože to moje poškodní zemnutí je prostě takhle nízký, že to napadnutí do boku neukážu vůbec využít, jo. Naštěstí ona věž nemá a ještě není úplně dobrá. Když jsem ji dokonce zničil motor, jak jsem potom zjistil z výsledků. Takže, jako, jsem ji sice zabil, ale no. Jinak tady si všimnáte, že já jsem se jako otáčel, a jsem si nebyl jistý, jestli nám doby nebudou koukat ty škorpy, jak jsem chtěl spíš zmizet, pak už jsem si říkal, že se budu raději vracet. Jo, ono by to možná mohlo vypadat, že bych se měl nejdřív hned, úplně i hned jet do té jejich základny, ale víte co. Je otázka, jestli je to prostě největší šance, jak tu bitu vyhrát, protože oni ty škorpiony nemusí být se do kepu, naopak mohli se otočit, a kdybych tam vyjel, tak jsem mohl si to od nich ránu a mohl jsem být mrtvej třeba i. Jo, takže jsem rozhodně považoval za lepší se nejdřív trošku zmizet až potom něco dělat, ale bohužel oni tam nalili všichni tři prakticky ve stejnou chvíli, kromě toho u 10, který už tam byl nějakou chvíli a ty prostě jsem neměl šance nic daleka se vrátit. A je to právě daný i tím nízkým poškodním za minutu, jo, protože mi prostě dalo strašně dlouho, než jsem tu 35 vyřídil, i když jsem tam prostě najínal téměř perfektně. A kdyby prostě ten tank měl nějakou pádnou sílu, což bohužel nemá, a téměř žádný lehký tank v dnešní době ji nemá, tak by to takhle nedopadlo a to bitu se mohl vyhrát, ale bohužel no, tady prostě se na tom ukazuje ten problém, že Wargaming prostě pokazil ty lehký tanky v tom, že nejsou schopni napadat do boku, i když jsou k tomu učený a jsou tu již jen odsouzení buď do role scoutů nebo špatných medek.
s tím, že scoutovat nemůžete na drtí většině map a být špatný metko je takový, no. Tady jsem byl něco mezi, špatným metkem a scoutem, když jste, že nějakou asistenci jsem skutečně nabral, hlavně na tom tortoisovi. Škoda, že ty škorpiony nebyly ještě trošku pasivnější a bych je tam třeba spotnul a potom rozstřílil na cucky. Bohužel škorpion je extrémně nevyvážený a v podstatě je to jako metko, když jakoby horší metko, ale furt je to skoro jako metko, takže prostě je dokonalý sniper a podprůměrný metko, takže v pohodě k němu můžu také vyrazit dopředu, ke prut nás a rozstřílet všechno v cestě úplně bez problémů. Bohužel jo, kdyby mě například místo škorpionu rybáky, tak tam prostě ty základně budou, já tam spotnu a to by tu vyhráme jak nic, ale bohužel. A taková je meta jo, prostě v dnešní době prostě buď jsou jenom tady ty TDčka z věží, anebo švédský TDčka, nic jiného prakticky nedokáže přežít, jo. Viděl jste jako i tortoise, jak umřel téměř i hned a tady sá pětka. V dnešní době už není tak špatná, ale taky jste viděli, že se mi tam docela rozstřílel jo, a na ní nevím kolik to udělal, to jsem se nekoukal do výsledku. Takže to je z tady byty asi všechno, no, už určitě je to všechno, takže pokud se vám toto video líbilo, tak dejte like, výsledky najdete, naleznete v popisku videa, já jsem Gotvi a čau.